Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 2. 78. 49. 44. 59. 61. 72, 35, 65, 33, 11, 67, 47, 10, 36, 28, 79, 41, 71 a číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 7, 0, 0, 5 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.